To už vítajte. A tam je to místo, vlastně, kde jsem stanoval. Asi zhruba v těchto místech. No, v lese, no, kousek 10 metrů do hloubky. To je ten domnělý stán. Čo jsem si myslel, že to je stán, jako je to prikrytý hnoj. Obla se učistí. Takže nejvyšší čas je dolacené za pařinak. Dveře odchlíla.